Thank you.
teď ho prdele. Thank you.
40 minut jsem to, jo. Dobrý, jo. Jsem tak sám jsem počítal kolem 50 minut, že to bude. Tady někdo dojel na jednu válci. A to je, jsem nestartoval první, to je dobrý. Stál jsem to všechno, ale pár bruslení tam bylo, no. Občas jsem tam bruslil pěkně, tak asi kluci nechápali. Měl jsem párkrát na mále, ne že ne, jak se vyjíždí z ty vody, víš, tak to je roztahaný a je to tam tvrdý, jako, ale na dotku to je kluský, že strašně to potom ujíždí. A jako, jak na tom začneš akcelerovat, tam je jedno, jestli máš takovou oblovanou, nebo